Dobrý večer. Vítám všichni, pojďte k nám. Hezký večer. Mikrofony fungují, technika funguje. Já vás zde vítám jménem Galerie de la Tele, která pro vás připravila ve spolupráci s celým produkčním týmem a zároveň autorem a kurátorem tuto krásnou výstavu, která má tajúplný název pro mnohé Babylon. Já jenom okřiknu levou sekci, kdybyste byli tak hodní a zmlkli. Děkuju. Přišli sem. Haló, já bych potřeba někoho v ruce, aby tam trošku umlčel levou sekci, kdyby tam jednou doběhnout. Dobrý, tak chtěla se nás zde přivítat na projektu, který se prezentuje autor Michal Škapa, s kterým si měli už tu čest spolupracovat stejně jako s kurátorem Radkem Volkutem před vlastně už mnoha a mnoha lety na festivalu Městem poselí v Galerii města Prahy. Takže máme navázány od té doby velmi, velmi dobré vztahy a výstava byla pečlivě připravována. Vlastně bych možná mohla říct několik let, asi dva roky jsme o tom mluvili, že toto zrealizujeme. Jsem velmi ráda, že opět přijmul pozvání ke spolupráci Radek Volmut, což je takový náš kmenový už kurátor, který s náma spolupracuje na mnoha výstavních projektech. A jsme tomu velmi rádi. Já bych chtěla poděkovat všem, kdož pomohli s touto výstavou, chci poděkovat celému týmu pod vedením Kláry Voskovcové, já chci poděkovat Filipu Voskovcovi a všem těm, kdož tady strávili mnoho dní a nocí, aby to všechno připravili v tom stavu, v kterém to vidíte vy. A hlavně děkuji tvůrci za jeho velké vypětí a velkou energii, kterou do všech těchto děl vložil. Tak a abych učinila povinnostem zadost, tak první dám slovo kurátorovi Radkovi Volmutovi. Dobrý den, děkuji, že jste přišli. Já asi se sluší děkovat, že jsem vám první jako a Michalovi, že mě přizval Mladeně, která nám dala prostor, vlastně Dele Pele, která dává prostor vlastně klukům, který vyšli z graffiti scény a čím dál tím více prosazují vlastně jako dálení prostředí a jsou takovým příjemným oživením, si myslím. A samozřejmě Michalovi za to, že mě po několikátý prostě přizval ke spolupráci. Chtěl bych říct, že tahle ta výstava je pro nás samozřejmě důležitá, nejen protože je to Michalova největší výstava, ale i protože poprvé se vlastně zabývá nějakým kontextem jeho tvorby, to znamená, nesoustředí se jenom na jednu z těch linií, kterými se zabývá, ať je to písmo nebo airbrush, taková ta realističtější prostě poloha, ale vlastně poprvé dává možnost projít si ty jeho věci v celém kontextu a seznámit se v podstatě ze vším, nebo téměř ze vším, jako multimediální člověk, téměř ze vším, čím se zabývá. Ať už tady, anebo v nejbližším okolí, protože jsou tady intervence do zahrady a potom samozřejmě až někam Hradčanský, takže když se tady budete potulovat, ať už střízlivý, anebo budete někde za skutkem, nebo z vernisáže, tak samozřejmě, když se vám bude zdávat, že vidíte pořád někde jeho rukopis, tak on není úplná náhoda. A chtěl bych jenom říct na začátek, že Michal mám rád z týhletí komunity právě proto, že je to jeden z lídrů, že má respekt, že je to vlastně silná generace kluků, který začal s graffiti někdy v polovině 90. let. A ty nejsilnější z nich, nebo nejvýraznější z nich, se dokázali prosadit i na volný vlastně umělecký scéně. A podle mě Michal jako jeden z mála je člověk, který si zachoval autenticitu, která vlastně od toho písma, od těch typů, funguje až do těch nejnovějších věcí, je schopný vlastně abstraktní realistický pohyb
ale hlavně vysvětlí vlastně vyjadřovat se čím dál tím víc, jako subtilně, a vlastně i obsahově ty věci posouvá tak, že dokážou oslovit kde koho. Tak doufám, že mě minimálně mě, protože já se samozřejmě pokládám do člověka, který byl úplně jako high, tak je jasný, že když dokáže oslovit mě, tak vás samozřejmě stokrát víc, protože vaše prostě schopnosti jsou úžasné, což se prokázalo tím, že jste přišli. Tak doufám, že si to tady užijete a že vám to bude hezky a že se bude mít fajn. Takže díky a teďka už bude rapovat. Tak to moc nezrapuje. Jsem rád, že jsem tady nenapíl skvělý předřečníky, kteří řekli všechno za mě, já už nemusím skoro nic, ale ještě chci podotknout takový pár věcí, že k výstavě bude vycházet publikace, která vyjde 12.12. bude přes tady zase Vile Pele, tak kdybyste ještě měli chuť a čas, tak se taky stavte. Budou tady komentované prohlídky výstavy, tak kdyby vás zajímá nějaký detaily a chtěli se dozeptat na nějaké věci, které tady uvidíte, tak se taky stavte. Výstava je otevřena až do 27.1. Ještě se vrátím taky k děkovačkám. Hlavně chci poděkovat své rodině, že měla trpělivost a nechala mě dotáhnout tuhle výstavu a pracovat na těch věcech, protože jsem opravdu to dělal teď rok a poslední půl rok hodně intenzivně. A ještě ke struktuře výstavy jsou tady teda dvě takové velké patra výstavních prostor, plus je tady ještě půda, takže nezapomeňte zaploudit do všech koutů. Děkuju vám moc za účast, užijte si to a rád vás všichni uvidím. A díky ještě jednou. Hezký večer. Pozorním trošku technickou poznámku, až dojde víno v tomto patře, nevím za jak dlouho, tak je možné si zakoupit i tento lahodný mok o patro níž v prostorách naší kavárny. V případě si dát kapku Red Bullu, jak jsem pochopila, to tady je taky k mání. Takže hezký večer.